Čili ještě jednou vítám přítele Cihláře, předávám mu slovo a prosím, aby... Jo, kafe si sem dejte. Takže dobrý den, jmenuji se Petr Cihlář a já si tadyhle potom sednu té prezentaci. V každém případě bych řekl, berte to trošku nadhledem, nechodím po žádných přednáškách, jsem čistě zemědělec sedlák, takže to bude trošku to nebude na takový profi úrovni. Pan Šturma tady před chvílí zmínil vlastně, jak bylo to jednání v těch Nasavrkách před těma vlastně dvouma dněma, tak abych se k tomu trošku vyjádřil. Ono, já třeba jsem se účastnil i tvorby dotací, která probíhala celý minulý rok, nebo celý minulý rok, no během minulého roku, jednalo se vlastně o evropské dotace. Nebyl jsem tam ani jako za nějakou organizaci nebo spolek, účastnil jsem se těchto těch jednání, že jsem byl delegovaný ministerstvem jako odborník a upřímně trošku do toho pozadí vidím a ono, celé tohle jednání, které proběhlo teďka v Nasavrkách, kde to iniciovalo ministerstvo zemědělství a státní zemědělský intervenční fond, bylo spíš takového popudu, že dřív tady bylo zvykem, že tady proběhly určitý jednání, ale de facto výsledek byl takovej, že stejně o tom rozhodoval jeden jediný spolek, což byl Český svaz včelařů a všechny výsledky byly podle toho, jak oni to chtěli. Ono, když nám bylo vlastně prezentováno po těch letech jednání, výsledek nebo příprava, návrh dotačních titulů pro včelaře, tak najednou tam vyskočily úplně nesmyslné věci, jako byly třeba, měly být dotovaný melotary, měly být dotovaný prostě notebooky, měly být dotovaný třeba 80 tisícema tam přednáškový sály na nějaký prezentace, takže to šlo úplně trošku mimo takový ten včelařský obor, spíš to začalo mít takový náznak toho, že mají peníze trošku do těch spolků a že takový to trošku si koupit ty lidi v těch organizacích, aby to vůbec dělali. Jo. Přitom je nesmysl tady dotovat nějaký notebooky, prostě notebooky, melotary, já nevím, tablety, to jsou věci, které mají dneska životnost, já nevím, třeba 2-3 roky, že jo, a de facto každý z toho spolku to má, tam je to nesmysl. No a kdyby probíhalo tohleto jednání a oni nám to představili, tak došlo k tomu, že předseda asociace profesionálních včelařů praštil do stolu a odešel odtamtať. No a trošku se do toho vložila, nebo trošku hodně se do toho vložila agrární komora, pan inženýr Jan Dejsek, a protože byli nespokojení i nástavkoví včelaři, který vlastně jsou dneska združený v asociaci soukromých zemědělců, tak vlastně na to ministerstvo začaly tlačit dva subjekty poměrně významný. No. A ten vlastně to jednání, který bylo teďka v těch Nasavrkách, je asi takovým tím výsledkem, protože ministerstvo i státní zemědělský intervenční fond chce tu situaci sklidnit, chce prostě, aby jsme se nějakým způsobem dohodli. To, že asi nějakému výrazný dohodě nikdy nedojde, ty rozdíly jsou tam obrovský, to určitě tak to je, ale musíme to brát jako určitý takový posun dopředu, no, že už tady asi nebude rozhodovat úplně jeden spolek úplně o všem. No. Takže můj takový ten názor na to setkání v Nasavrkách, super, že to proběhlo, nedělám si nějaký velký ambice, že z toho budou nějaký velký závěry, nebo že se něco tady změní, ale je to dobře, že se takhle ty spolky budou setkávat, protože ono je strašně důležitý, ono je škoda, že to je takhle rozdělený, protože ke mně na farmu de facto jezdí včelaři z celé Evropy, už tam byli de facto skoro všichni včelaři z celé Evropy a když se s nima člověk baví, tak ona to sdružování je strašně důležitý, je prostě tak, jako třeba vy to tady máte v Mladý Boleslavi, holste dneska nezávislá jednotka, já upřímně jsem sem šel taky jenom kvůli tomu, protože
jsme s manželkou vystoupili z Českého svazu včelařů a panu Šturmovi jsem kejvnul na tu přednášku, protože jste takový zbojníci trošku, tak jsem sem kvůli tomu šel, ale tu důležitost toho združování, ta důležitost toho, aby si ty včelaři takhle mezi sebou prostě pomáhali, předávali si ty informace, je strašně důležitá. A jenom musím doufat, že časem prostě i ten hlavní, tadyhle ten tahoun Český svaz včelařů se trošku změní a že to bude trošku fungovat jinak. Jinak nikdy bych si nedovolil říct, že prostě že Český svaz včelařů tady není důležitý, je strašně moc důležitý, akorát prostě trošku zaspává dobu a ten trend je trošku dneska jiný. Já tady mám pro vás připravenou, mám tady prezentaci, tehdy jsme udělali s mým brigádníkem ze Slovenska, oni chtěli na Slovensku, abych jim tam přednášel, jsme udělali takovou rychlou prezentaci. Trošku mě umlivte, kdybych zmatkoval, já umím dělat s rozpěrákem a ze zenickou lžící. Takže něco k nám. Včelaříme na Mělnicku, obor hospodařem, to už tady bylo řečeno, nějakých těch necelých 1300 včelstev a nejsem čistě jenom včelař, jsem i sedlák. Jo. Jak spustím prezentaci? Nebo šipku? Doprava. Tím, že jsem sedlák, tak trošku tadyhle pohovořím i o historii, protože ta historie je strašně důležitá, nemá to jenom takovou tu návaznost na zemědělství, má to návaznost i na to včelařství, protože se nás to všech dotýká, co tady bylo, je a bude. Takže dřív to hospodářství vzniklo v nějakém roce 1874, hospodařili tam klasický sedláci, jak to bylo dřív, a s nástupem. Takže tady je krásně vidět prostě, jak si to vážili ty sedláci. Že hospodařili tam ty sedláci do roku nějakého 1952, kdy přišla násilná kolektivizace. Chci to tady zmínit, aby lidi na to nezapomínalo, co se tady dělo. Dopadlo to tak, že to hospodářství bylo poměrně velký, mělo 45 hektarů a vlastně to hospodářství, abych to trošku objasnil, to vlastně z manželčiny strany, já jsem taky sedlák, ale z Českolipska, mám taky selský takový ten rod za sebou. A v tom 52. roce, jo, jak se nastala ta kolektivizace, tak první, co udělali těm, vlastně to byla prababička mý manželky a pradědeček, tak jim vzali všechny zaměstnance a nechali je vlastně dřít na tom hospodářství vlastně ve dvou lidech. Měli nějaký 4 děti, které byly ještě malí, a zvyšovali jim dodávky. Bohužel se stalo to, že to nebyli schopni vykrývat, že jo? Když to splnili, když si ty dodávky, když je třeba neměli, tak prostě šli, koupili si někde od jiných hospodářů a to nebyli schopni utáhnout, takže v nějakých 38 letech vlastně prababička mojí manželky se na tom hospodářství udržela k smrti. Jo? Potom v tom 52. roce jim tam přišli a vyhnali je prostě bez náhrady, mohli si vzít jenom prostě do na valníček pár věcí a museli se odstěhovat, vždycky to bylo dělané tak mimo okres, takže skončili ve starý Boleslavi. Tohle to bylo u všech sedláků stejný, vždycky si našli prostě někoho v dědině a takhle je vyhnali, jo. Aby zastrašili ostatní sedláky. U mě byla třeba paní teďka, paní z Dřínova, což je vesnice asi 10 kilometrů od nás, a tam se jim podařilo vyhnat takhle 8 sedláků. Dneska to je jedna z nejhorších, nejvošklivějších obcí, protože ty všechny statky de facto jsou tam rozpadlý. Takhle to hospodářství vypadalo v roce 1992, když vlastně děda, vlastně pan táta můj, zažádal o restituce. Tento hospodářství bylo 10 let úplně opuštěný, nefungovala tam žádná výroba, střechy byly de facto cukrum, muselo začít od nuly. Jo, takhle to tam vypadalo. Jo. Proto dneska, když jezdíte těma vesnicema a ty hospodářství, že jo, ty hospodářství těch sedláků byly vždycky taková ta dominanta těch obcí, tak když někdo má otevřený oči a koukáte se, jak je to rozpadlý, bylo to díky tomu, že vlastně ono se jim podařilo tím, že takhle vyhnali prostě z těch obcí, tak po těch 40 letech už se vám neměl kdo vrátit, protože oni ani nenechali dělat
nechali dělat v tom zemědělství. Třeba děda musel dělat celý život u lopaty. A takových těch lidí, kteří měli takovou tu sílu a odvahu se vrátit do těch ruin, bylo strašně málo. Proto ty statky jsou dneska rozpadené. A v těch obcích de facto se to bourá. Dneska stavějí se tam prostě, že jo, baráky místo toho. No. Takováhle tragédie to byla. Takže vlastně pan táta tam nejdřív začínal úplně od nuly. Já jsem se tam přiženil v roce 2000, já mám zemědělský vzdělání, vlastně s manželkou jsme se potkali na škole, no a začali jsme to tam postupně, vlastně to je pan táta, neskutečný dříč, který prostě mě naučil dělat s tou zednickou žící, a protože já jsem, ta zedničina šla okolo mě, takže ten mě to všechno naučil a začali jsme tam postupně rekonstruovat. To gro ze začátku všechno jsme si museli udělat sami, protože ty peníze nebyly vůbec žádný. Takže jsme to prostě začali dávat dohromady. No, takhle tu stodolu jsem třeba postavil, to mě děda naučil sám od základu. A postupně roky se to dávalo dohromady. Takže celý to budování té farmy bylo samozřejmě o vybudování těch včelstev, ale bylo to i o vybudování toho zázemí, pardon, já se omlouvám. Tady bylo to i o vybudování toho zázemí a to já dneska můžu říct odpovědně, že de facto jako vybudovat to zázemí, vybudovat ty prostory potravinářský, vlastně ty potravinářský schválený provozony, to je de facto asi to nejtěžší z celé vybudování té farmy. Určitě to nejsou úly, rámky, určitě to nejsou prostě nějaký technologie, prostě do té medárny. Ty prostory na to, aby člověk dneska mohl uvádět ten med do té tržní sítě, to jsou ty největší toky peněz, který vlastně stojí tu farmu největší kapitál. Takže dneska tadyhle vlastně jsme postavili novou medárnu na vytáčení vlastně těch medů, nahoře byt, no dneska už je to de facto opravený, letos jsem vlastně díky tomu, že ono se to všechno hodně zpřísňuje a člověk už, když chodí kontroly, tak už se není jistý vůbec ničím. Takhle to jsme stavili zase ještě, doufám, poslední potravinářský provoz, takže teďka bych měl kolaudovat ještě další medárnu a měli bychom to mít úplně jako ukázkový provoz tam. No. Takže 45 hektarů orné půdy, 1200 včel, to je o něco víc, to je jedno, to už je starý. A teďka něco k tomu. K tomu včelaření tady mám, můžeme to udělat tak, že se můžete ptát, jestli se chcete ptát k té historii, aby to nebylo takový monotónní, spíš těm včelám, je mi to jasný. Takže v tom zimním období, že jo, to je něco, co za chvíli nás bude čekat, monitoring spadu roztočů, bakteriologické vyšetření na mor, takže je to spíš braný od toho nějakého ledna, truhlářská výroba včelích úlů, práce s voskem. Takže ten monitoring spadu roztočů, já to beru jako pro mě něco strašně důležitého. Je pravda, že tady to bylo řečené, že jo, to odebírání měli, je to něco, co je prostě, si myslím, že to je historie, něco, co už dneska není poplatné době, ale z hlediska mýho, toho provozního, pro mě není důležitý to, co do toho do té laboratoře pošlu, ale je pro mě důležitý to se k tomu včelstvu vohnout a podívat se, jestli tam nějaký roztoči prostě zůstaly po tom měsíci, jestli tam něco nenapadalo. A v tomhle tom období, když vidím, že jsou včelstva, protože ono je sice hezký, že vám někdo vyšetří ty včely, řekne vám, tady máte víc roztočů, ale to jarní ošetření, nátěr toho plodu je prostě něco, co de facto, je to zbytečný, dá se to udělat hnedka v letnu kyselinou šťavelovou, když tam člověk vidí, že tam ty roztoči jsou. Právě to dělá v tom bezplodném období, kde to má vždycky tyhle ty léčiva největší účinnost, tak prostě to, si to v klidu přeléčit. No. Bakteriologické vyšetření na mor včelího plodu, to je pro mě jedno z nejdůležitějších vyšetření. Děláme to tak, že u všech včelstev vlastně před těma léčbama, před těma fumigacema, striktně zavíráme spodní česna, aby tam bylo co nejvíc napadaného toho. Letý měli samozřejmě. A aby prostě tohleto vyšetření bylo trošku pravdivý, protože sami víte, když vám ty včely prostě
je takový počasí, že i v tom lednu prostě ty včely někdy vlítnou ven a vyčistí si ty podložky, tak tam to, ty měly potom nic moc není. Takže chce to, aby na to bakteriologické vyšetření ty měly tam bylo co nejvíc. A děláme to už, já nevím, 7-8 let určitě. A zatím musím to zaťukat, ta naše lokalita, tam, kde kočujeme, zatím je to čistý. Samozřejmě to i pro ty ostatní včelaře trošku uděláme i monitoring té oblasti, zatím to vypadá dobře. Ten, že jo, středočeský kraj, vy spadáte taky do toho vyšetření, to si myslím, že je velice dobrá dotace, kdy vlastně se vyšetřují ty včelstva na mor všem včelařům, kteří se do toho chtějí zapojit. Bohužel jako je škoda, že prostě nějaký včelaři se toho bojejí prostě a nechtějí dávat prostě ty vzorky, protože si myslím, že tohle je strašně důležitý vyšetření, protože ono, když už ten mor potom někde propukne, už tam vidíte prostě, že tam jsou ty špatné larvičky, nemocné, tak to už je všechno pozdě. No. To je daleko lacinější dělat prostě tu prevenci. Všechny rámky, úly, dna, všechno si vyrábíme sami, tím, že člověk byl ze začátku prostě nucený, neměl prostě žádný peníze, tak jsme se to naučili dělat sami. Úlou vlastně, úl máme, podle toho máme i úl. Je pravda tady zmínit, že do toho včelařství, že u nás včelařství bylo vždycky, u mě v rodině bylo vždycky tradice, ale ten impuls asi největší mi dal Honzi Kindru, který ho určitě znáte, to byl můj profesor na vyšší odborné škole v Rounici nad Labem a ten mě naučil tehdy si vyrobit polystyrenový úl, což byl pro mě takový ten první odraz, takový ten impuls pro to, že jsem zjistil, že ono předtím, když člověk včelařil na nějakým moravském univerzálu, tak viděl prostě složitý úl, že jo, těžký na výrobu, no, pak přišel Honzi Kindru, ukázal mi prostě, že stačí říznout polystyrenové desky, že jo, opískovat to a natřít a že ten úl se dá vyrobit relativně jednoduše. Je pravda, že po určitý době jsme to opustili, protože ty úly mají určitý výhody a mají určitý nevýhody. Dneska děláme všechny úly, jsou dřevěný, z vejmutovky, aby byly lehký a cílostiny nějakých 21 mm, žádný izolovaný úly. To je truhlářská výroba práce s voskem. No. To je rámková míra. Takže ze začátku, když jsem začínal, tak jsem měl jenom čistě 30-27,5. Používali jsme jenom tyhle ty velké nástavky. Po určitý době jsme zařadili vlastně polonástavky, takže dneska zajímujeme na 30-27,5 na 10 rámkách a 30-15. Nemáme čtverec klasický, úlový, máme obdélník, takže vnitřní vlastně šířka tam ta je daná, že jo, vnitřní 405, což je Adamcová míra a ta druhá vlastně je 375, co je Landstrotova šířka. Mám tam 10, vyjde se tam 10, no. Protože ono, že jo, furt ten rámek je stejný, 3,5 cm, 35 mm, takže ten prostor tam je nějaký, no. Truhlárna to byla vlastně jedna z takových těch prvních investic, do kterých jsme dali peníze, všechno byly stroje, které jsme sehnali někde na internetu laciný. Takže všechno si tak nějak vyrábíme sami, natíráme to na zeleno, nějakým tím luxolem, barvama. Důležité je říct, že nemáme, i když asi patříme tady mezi největší kočovníky tady v republice, tak nemáme ty úly k sobě falcovaný, jsou natupo vlastně naskládaný na sobě. No, tady vidíte, jak je to naskládaný na zimu na sobě. To je toho místa, i když ta farma je poměrně velká, tak ono toho místa je furt málo. Rámky vlastně používáme, jo, mezi těma včelařema je vždycky taková diskuze, jestli Hofmann nebo rámek s mezerníkama, tak jsme někde mezi. Rámky s mezerníkama používáme dole prostě v plodištích, protože ty rámky se strašně jednoduše vyndávají, ty včely to neslepějí a je s tím daleko jednodušší manipulace a ty polonástavky máme nějaký ten, on se mu říká manlej tape, tam máme vlastně rovný, ani to není Hofmann, který by byl sfrézovaný, je to rovná loučka, těch 35 mm,
A tam to používáme zase kvůli technologiím, kvůli vytáčení v medárně, protože se to dá automatizovat. Tyhle ty rámky jsou perfektní pro člověka, ale zase nejdou automatizovat v té medárně, když se vlastně ten mezerník, jak bych to popsal, když se to, nejdou ty rámky posouvat, protože ten mezerník se vohne. Jo. Takže práce s voskem, to je taková ta nejhorší a nejméně oblíbená činnost, která samozřejmě se musí udělat. Takže používáme klasickou voskotopku, vyvařujeme ve vodě to, co vyvaříme. Nespracováváme si sami vosk, vozíme to do strážiska. Předtím jsem to dával do včelpa a jeden takový tak impulzů, proč jsem odešel ze svazu, bylo to, že taková ta degradace kvality i toho vosku mezi stěn z toho včelpa. On, když se potom člověk dozvěděl, že včelpo vlastně nakoupilo vosk někde, bylo to asi v Číně, a to vlastně máme dneska většina lidí, to má, se mu to točí ve včelách, tak je to tragédie. No. To byl impuls, kdy vlastně taková ta nejtěžší a nejméně oblíbená práce toho vyvařování vosku, a člověk jim tam dal pěkný vosk a oni mi vrátili buchy, co, takže to jsme opustili a striktně si to vozíme do strážiska, kde ještě doufám, že to funguje, a vrací nám pěkný mezistěny. Fakt pěkný mezistěny, no. Ale je to o tom množství a tam je to minimální, myslím, na 200 kilo. Není to prostě, že by to udělali třeba na 10 kilo, no. Letos třeba kvůli tomu, jak jsme letos vyvařovali z jara takhle vosky, že jo, je to klasická voskotopka, že jo, na dřevo, tak u mě byla i inspekce životního prostředí z ministerstva z Prahy. Jo. Tím chci říct, že dneska na dědině cokoliv dělat, začíná být docela problém. Jo. Vždycky se jedná o udání. No. Ale oni, kteří ho nemůžou nic říct, že on přijel maník, který shodou okolností jeho dědeček dělal včely, přijel se, podíval se, koupil si med a odjel, ale Tím chci říct, že vlastně ono, takový ty myšlenky, že ta vesnice bude jako dřív, jo, že se tady vrátí krávy, prasata a tohle z toho, to už vůbec nepřipadá v úvahu. Prostě v té vesnici se dneska skoro nedá hospodařit, protože všichni mají nějaký problém. Takže předjaří. My, že vlastně, že jo, ta kopeč, tam vedle té kopeče je krásná přírodní rezervace, máme to hnedka vedle farmy, kde jsou takovýhle vyvřelý kopce, a tam vlastně roste takhle ta chráněná kytička, jmenuje se to hlaváček, je tam úplně na jaře žlutý. Tady mám tady, to jaro, to je jasný, jsem i sedlák, prostě musím pole připravit, zasejt. Matěj přeskakuje sečka. A to jaro, že jo, to, že se kontrolu včelstva na zásoby, že jo, jak to vyzimovalo, tak se dělají takový ty údržbové věci, jako je to období, kdy se nejlíp prostě vyměňují dna nebo nástavky, které jsou starší, takže se to nějakým způsobem dává dohromady, aby ty včelky byly, jak se říká, v novým. Jo, takhle by mělo vypadat převyzimovaný prostě včelstvo na jaře, prostě ty včely tam musí být. Jakmile to obsedá, já nevím, 4 uličky, tak je to jenom problém. Kočujeme do sadů. Jo, opolujeme vlastně tady na Mělnicku, je to dlouhodobá činnost, tam jezdíme snad, já nevím, už 13 let. Jsou to sady, které patří Belgičanům a Benimu už tam vozím, no dneska už je tam jiný správce, tam vozíme včely na opylování třešní, višní a na Slánsku tam taky vozím něco na opylování. Začíná to být trošku problém, ta opylovací činnost, protože ty včely odtamtať nejezdí pěkný, no. Ale zatím to s těm sedlákům dělám, protože oni mi pomohli, v tom začátku, když se začínalo, tak třeba na skladech byl nějaký med, ale člověk si to neuměl prodat ve skleničkách, protože neměl ty zákazníky. A výkupní cena v tu dobu byla nějakých 36-38 korun, takže to bylo de facto likvidační to prodat do výkupu. A Benny vlastně to bylo to, co mě drželo nad vodou, protože člověk dostal za tu opylovací činnost hnedka peníze v tom, de facto, já nevím, ty 3 týdny po tom opilování. Takže dneska tam do těch sadů spíš jezdím z takového té nostalgie kvůli tomu, že jsem sedlák, že vím, že ty včely tam jsou potřeba. No. Ale vím, že to je čím dál tím větší problém. Ty včely od tam tady nechodí.
Ale jo, to oni platí, ale když ty včely necháte doma, nekočujete s nima v tom jarním období, tak vypadají líp, no. Vypadají líp. Jako je to šul nul, ale práce navíc, no. Takže spíš tam jezdím, jako kvůli tomu, že jsem sedlák, no. Takže říkal jsem, že vlastně, že máme ty velké nástavky a malé nástavky, to rozšiřování včelstev, takže tadyhle rozšiřování včelstev o malý nástavkové, kočování dosadů, rozšiřování včelstev o velký nástavě, tvorba oddělku. Tady jsme v tom kvetení prostě těch třešní, kdy vlastně my musíme včeličky rozšířit, aby nám to fungovalo, takže tady to mám. Takže my rozšíříme vlastně o malý nástavek. Proč malý nástavek? Protože ne všechny včelstva jsou úplně ve stejné kondici. Ten, kdo vám řekne, že chová jenom silný včelstva, je to nesmysl. Vždycky prostě máte nějaký třetinu prostě těch fakt silných, třetinu prostě takových těch středních, který se nám nejvíc líbí, ale jsou mezi nimi vždycky i třetina takových těch slabší. Tak se to rozšíří o malý nástavek, aby to fungovalo a abyste ty včely nepotrhli. No. Takže tady je vidět způsob kočování, je to kočování, ale způsob Honzy Kindru, fůr lidí se tomu směje, že to je prostě, že to je jednoduchý, nesofistikovaný, ale já zatím mám tam i vlastně nakládací zařízení na jako mechanizovaný rameno, ale de facto to nepoužívám, daleko jednodušší je prostě to svázat s těma kurtama a tou honzikovickou, protože je to strašně rychlý, no. Takhle vlastně převážíme do těch sadů, protože ono to kočování, to není o té nakládce, skládce, ale ono to je o těch transportech. To je vlastně ta časová otázka, kdy vlastně, když vy toho na tom kočovným vozíku vezete relativně málo, 18-20 včelstev, a musíte se otočit několikrát za nos, tak to je to, co vás limituje. Protože ono to je vždycky o tom, že člověk přes ten den pracuje, normálně ve včelách, no a pak jde a je noční a kočuje s tím tam, kde je potřeba, takže ono je potřeba za krátkový časový úsek ty včely někam převíst a zase si jít lehnout a připravit se na ten druhý den. No. Proto takhle na těch používáme tyhle ty traktorový, jsou to MP25, že jo, tam se vozí nějakých, v jedné řadě se tam vejde nějakých 40, je na včelstev, dáváme to takhle na sebe, že se tam vozí na tom třeba 70 včelstev. Do těch sadů nějaká technika prostě, co je nějaký nákladňáky nebo prostě i ten jeep, co mám, prostě někdy to nefunguje, protože jsou tam vyjetý koleje, mokro, bahno a ten traktor je jediný, který to prostě je schopný tam tu opilovací činnost zajistit, protože ten Benny řekne prostě přesně v jaký den to tam chce, jako hodinu a tam nejde, aby to tam bylo o den později. No. Tady vidět to nakládací rameno, to jsme tehdy dělali, to navrhnul Honzi Kindru, svařoval mi to pan Holub tadyhle na Mělnicku, co má dílnu. Takže já to vše jako vybavený to mám, umím si to sám naložit, umím si to prostě, mám k tomu zařízení, ale stejně tohle to rameno nepoužívám. Tím chci říct, že ne, vždycky, když je vidět nějaký sofistikovaný stroj, že to prostě nějakým způsobem pomůže. Tady je to v sadech, tady že je vidět, že už je tam vlastně jsou tam tři nástavky, je to rozšířený o ten malej nástavek. V těch sadech opilujem tak, že aby ta plošnost byla zaručená, protože to je období, kdy ta teplota jako hodně kolísá a třeba z toho období těch, já nevím, 12 dnů, 10, 12, 14 dnů, kdy tam opilujem ty třešně, těch opilovacích dnů může být třeba 2, 3, 4, kdy je zima. Takže tam je strašně důležité, aby ty včely byly plošně rozházený v těch sadech. Když jsou to velký sady, tak dáváme i dovnitř do řádků, aby prostě ty včely využily prostě ten potenciál těch de facto pár hodin té teploty a opelili to. No, takhle to je vidět, jak jsou tam rozházený ty včelstva. Tady je sklad nástavků, tím, že prostě dlouhodobě máme monitorovaný ten mor, tak si můžeme zatím dovolit takhle to dávat prostě všechno pohromadě. Samozřejmě, kdyby došlo k nějakému problému, byly nějaké signály, že by se někde objevily nějaké spory, tak to všechno padá a muselo by se přejít na takový ten výrazně drahý způsob a to znamená prostě oddělovat každý stanoviště zvlášť. A bylo by to strašně drahý a prostě budeme rádi, když to zatím...
kradeže, samozřejmě nám to kradou včelaři, tak to je, prostě s tím se musí člověk smířit. Jo, teďka, když budou velký úhyny, tak prostě tak to bude ještě horší. No. Tady je potom, tady je rozšiřování potom o velký nástavek, koukám, je to květení řepky, to znamená, že jsme už odjeli ze sadu, ty včelstva se navozily k řepkovým porostům, kde se rozšiřují o velký nástavek. Velký nástavek používám i v medníkách kvůli tomu, že ono, ten klasický dadan v tom pojetí, prostě máte velký plodiště a pak tam dáváte jenom malý nástavky, on je jakoby perfektní, ale je tam strašný problém s obměnou toho díla, který je v těch velkých rámkách. Tam se k tomu musíte vracet několikrát, že jo. Můžete na jaře vybrat nějaký rámky, dát tam mezi stěny, nebo prostě v rámci tvorby oddělků ty rámky odtamtať brát. A na to prostě není čas, takže i ty velký nástavky používáme jako medníkový, protože prostě vyhodíte ze spodního plodiště, já nevím, 3-4 rámky s plodem, dáte tam mezi stěny, nebo kolik je potřeba, vyměníte si jednou operací vlastně dílo v tom spodním nástavku. Takže tady to je vidět. Tvorba oddělků, děláme oddělky vlastně dva druhy, jedny děláme takhle na prodej, v této velké rámkové míře a na takovýto udržení toho stavu těch včelstev. A potom děláme druhý oddělky, to je do malých nástavků, tam je to čistě na výměnu matek. Larvíme si všechno sami, genetiku beru od pana Sedláčka a mám z Liběchova od Kiršněra, to je výzkumák. No. Jako dobrý, genetika dobrý. Nedělám, že bych to, nedržím si jednu línii, právě to takhle míchám, aby to prostě bylo trošku pestřejší. Larvíme, nedělám to, že bych prostě larvil tím, že není čas a prostor, tak nedělám to, že bych larvil každý týden. Prostě mám jenom takový ty dvoje larvení, vždycky, já nevím, si nalarvím kolem, já nevím, 700-800 matečníků a vlastně jedno larvím na tvorbu oddělku vlastně do těchto letech plemenáčů a druhou várku potom mám na larvení na svoje matky, na výměnu matek. Tady jsou plemenáče, to všichni znáte. Tohle to jsou klasicky pětirámkový plemenáče. Je to z toho styrodůru, že jo, tak dá s tím přišel Honza Kolomej, dneska je to tady rozšířený prostě po celé republice a to funguje, je to laciný. Je škoda, že už máte starší verzi, nebo že tam nejdou pouštět videa, víte, já jsem tady měl video. Vy máte, jakou máte verzi toho? Já jsem tady měl připravený videa pro vás a nejde to v této verzi pustit, no je to škoda. No. Takže tadyhle vlastně bylo video o tom, jak mají být silný včelstva, takže to míjíme. Protirová opatření, že jo? Klasika, každý vám bude říkat, že chovatelé matek vám budou říkat, že mají matky, který se nerojejí, který prostě jo, zůstávají v tom úle. Jak říkám já vždycky určitý množství včelce se chce vyrojit. Je to jenom o tom zvládnutí toho procesu držení nebo udržení těch včelstev, aby prostě na ty stromy nešly. Taky se zadaří někdy prostě a nějaký se nám vyrojejí, ale jsme schopni to udržet v nějakých tendencích, že mi to nedělá výrazný škody. Proto já třeba nemám z jara moc rád úplně takový ty přesílený včelstva, protože ono to dá moc práce a de facto neznamená to, že toto včelstvo do agátu vydrží a paradoxně to střední včelstvo dá medu víc. No. Bylo taky video, tak to přesunu. Holce mi v tom míchá i polní práce, to zemědělství, prostě, který hold u toho musím taky zvládat. Že jo? Takže holce sedlák, já vím, že dneska lidi jsou schopni ukamenovat sedláky, kvůli tomu musím používat tuhletu techniku, kterou nemám rád. Ale cena prostě komodit pšenice je 20 let stejná, 4 koruny, abyste si to všichni uvědomili. Děda, když začínal, nebo pan táta, když mi ukazoval faktury z nějakého roku 98, tak měl za potravinářskou pšenici 4200, a letos prodávám za nějakých 3900 po těchto letech. No. Takže je to všechno o tom, že ten sedlák buď to může nějakým způsobem zvýšit intenzivnit výrobu, jsou lepší prostě nějaký odrůdy, ale všechno to stejně limitují.
dneska ty srážky. Takže výnosově prostě to padá. Takže je to špatný. No. Takže to třeba bylo i jedno prostě z takových těch na Savrkách bylo řečeno, že vlastně ministerstvo má tlačit, aby zemědělci nepoužívali prostě tyhle ty pesticidy. Já bych byl první, kdyby se to vůbec nemuselo používat, že jo, já s tím ale prostě jedama musím dělat, prostě když si člověk přečte, že jo, ty listy, tak prostě je to strašný. Ale prostě jsme na jednom trhu, nevyrobíme my lacinou pšenici, vyrobějí Rusáci a prostě koupí si vždycky obchodní, si koupí to lacinější zboží. Dneska je tady nějakých 25 000 já nevím, 400 zemědělských subjektů, tady de facto je tady o polovinu subjektů, méně je tady včelařů v České republice a dneska strašně malá hrst prostě lidí živí ten národ. No. A fura firem de facto, bych to řekl slušně, není schopná ustát tohleto, co se tady děje, prostě proto je tlak, tady je obrovský tlak na půdu, že jo, zvyšují se ceny nájemného, miliardáři skupují půdu, že jo, tadyhle vedle nás, prostě, že jo, Straškov, který fungoval prostě řady let, tak letos spadnul, koupil se ho Kellner, takže tyhle ty miliardáři si dneska kupují půdu, protože ty peníze mají, takže bude to, do budoucna to bude hodně zajímavý, no. Takže jediný prostě, co se může změnit právě v používání pesticidů, je to, že přijdou šlechtitelé a vyšlechtí něco, aby prostě ty rostliny byly zdravější. Jinak de facto je to stejné jako s těma včelama. Dřív nám stačila jedna fumigace, ještě udělaná v prosinci, kdy byla zima, ty včely fungovaly a byly bezproblémový. No. Dneska víte sami, že prostě ty republice se fumigují už, já nevím, dvakrát se fumigují, jednou se dělá aerosol, ty dávky jdou nahoru. No. Takže podzim, jo. Takže medobraní, tady bylo taky video, to taky přeskaku. Máte starou verzi, měli byste se polepšit, mohli jste to mít zajímavější. Takže vyfukování, jo. K tomu medobraní, že jo, začínali jsme, tehdy jsem jel jako první v republice, jsem měl takový ten vometák, ještě jsem měl do Německa proto, říkal jsem, jak mě to posunulo. Dnes, jo, no vlastně jo, furt lidi, vlastně, co tady byli. Tak to se používal, dneska už se to nahradilo, používají se vyfukovače, je to takový šetrnější vůči těm včelám. Ty včelky se foukají zpátky do úlu, máme vlastně tam takový ty klece, aby to nešlo před ty včelstva. Zajímavý je, když to člověk umí, tak je schopný i v tom podletí, kdy ty včely slíděj, tak se dá celý stanoviště i odebrat a nemusí se to nějakým způsobem dělit. U tom ometáku je to superová věc do mých včelstev. No. Jaký víc včelstev, musí se člověk s každým rámkem vohnout a je to strašně pracný. No. Ty rámky převážíme vlastně takhle na tom valníku za tím Fordem. Jo. Vždycky jsem si myslel, jak je všechno v pohodě. Letošní rok mě taky vyškolil. Vezli jsme krmení na tom valníku, kdy vlastně tam mám tisícovou nádrž, na tom mám prázdné nástavky, používám fakt dobrý kurty, jo, kontroluji si to, jeli jsme po dálnici a ty nástavky se mi rozlítly, že jsem zastavil dálnici, není to sranda. Tím chci říct, že když člověk si myslí, že je pečlivý, tak prostě může přijít o řidičák, jen to význe. No. Takže měli jsme obrovský štěstí, nikomu se nic nestalo a toto kurtujeme hodně pořádně. No. Zafoukal vichýř a byli na zemi. Takže medobraní, že jo, tady vzadu jsou vidět tangenciální medomety, které máme, jsou na nějakých 18 rámků velkých, 36 malých. Ty tangenciální medomety jsou tam 3. Potom používáme tu linku, která je vlastně na ty rámečky 3915, to je právě o té mechanizaci, jak jsem říkal, protože tam ten bezerník, on se vohne, tam to nejde posouvat do toho medometu. Hledajte se, je to skladba, vlastně dole je lis od Novotního, ten lis letos budu prostě o tam tady dávat pryč. Je to strašně předražená záležitost a nejsem s tím spokojený. Od Víčkovač mám z Rakouska, od Benčaka, protože v tu dobu byl jediný, který prodával ty vyhřívané nože elektrikou, kde tam je možnost naštelovat vyšší teplota. A medomet mi dělala baze Alfa. No. Takže mám to takovouhle skladbu, kdybych si to nechával dělat od Novotního, tak to, ten je strašně drahý a prostě to ne.
Vzadu tam vidíte ty mašiny, někdy je potřeba i ten med stabilizovat, protože jsou roky prostě, kdy i pod výčkama ten med má třeba 19,5%, i když je zralej. A med prostě do sudu musí se skladovat vždycky, aby měl prostě pod těch 18% vody. Tady vidíte ten odvíčkováč, který to umí prostě seříznout, dole to padá do toho separátoru a on oddělí právě ten vosk od toho medu, akorát tyhle ty separátory mají nevýhodu, že do toho mačkají i pilový zrna. Ten med už není, potom nemá tu barvu úplně. No. Tady bylo taky video, že to bylo, jste mohli vidět, jak ta linka funguje. Takže léto. Výměna matek, takže. Výměna matek, to je něco, co jsem se strašnou dobu učil. Je to de facto to jedno z nejdůležitějších věcí, které prostě ten chovatel musí udělat, protože dneska už můžu s klidným svědomím říct, že de facto 50%, víc jak 50% matek. Fakt máme vždycky nové, že chováme jenom dvouletý matky, ale musím být upřímnej, učil jsem se to strašně dlouho vypilovat tu metodiku tak, aby člověk při tomhle množství, velkém množství byl schopný prostě ty včely vyměnit začátku jsme to dělali tak, že jsme kupovali samozřejmě matky v klíckách, nebo jsme si dělali, chovali matky právě v těch plemenáčích, v těch pětirámkových plemenáčích, ale de facto ono s odstupem času člověk zjistí, že matka nepatří do klícky. Protože to, kdy vždycky to děláte stejně a to přijmutí té matky je každý rok trošku jiný, podle toho, do jakého se trefíte období. Když máte 3-4 matky, měníte, tak tam samozřejmě to jinak nejde, ale když měníte třeba 500 matek a oni vám fakt, já nevím, 20% z toho nevemou, tak to je špatně, no, to stojí velký peníze. A ona, ta výměna matek, je strašně drahá, když člověk platí zaměstnance. To je strašně drahá záležitost. Takže krásně rozkladená nová matička. Takhle by to mělo vypadat od kraje ke kraji, zaplodovaný. Monitoring, vlastně varoázy. To je období vlastně někde před těma žněma, že jo, konec května, začátek června. To považuji za něco strašně důležitého. Jo. Ke mně, když chodí včelaři a brečejí prostě, že nemají včely, a já se jich zeptám, kolik mě jich roztočí prostě někdy v tom červnu, a oni mi řeknou, že tam žádného roztoče neviděli, tak prostě si myslím svoje. To je něco, co je strašně důležitý, a i v tomhletom počtu včelstev, který máme, tak na každém stanovišti si to monitorujeme a pečlivě si to zapisujeme, kolik těch roztočů tam je. Je to strašně jednoduchá metoda a člověk vidí prostě, jaký to má vývoj, ten roztoč, a kdy prostě přeléčit, utnout tu sezónu a kdy tam vložit léčiva. My třeba letos jsem viděl, že ten tlak těch roztočů byl výrazně větší než jiný roky, tak třeba letos jsem si vůbec netroufnul jet kočovat na slunečnice. Utli jsme tu sezónu de facto předežněma, takže vůbec se slunečnicema jsem ani nepočítal. Samozřejmě bylo to tím, že vlastně jarní ječmeny jsem sel někde koncem února, takže ty včely plodovaly strašně moc jara a otočily se nám prostě, měly víc plodových cyklů, takže ta varoáze se tam namnožila. No. Tady kdo si myslel, že já nevím, přeléčí, já nevím, koncem srpna, jak byl zvyklý, a že to bude stačit, tak někde byl takový tlak roztočů i z toho okolí, že to už někdy bylo pozdě. No. A to je celý asi důvod letošních úhynů, že třeba ty lity včelaři přeléčili, ale už prostě bylo pozdě. No. Musíme si připravovat techniku, tam prostě to letní období, to je strašně pro mě takový to těžký, kdy už pro mě se začíná prostě to posouvat do toho, že já musím už v tom období potom i, že jo, zakrmovat, léčit, připravit si techniku, kombajn, že jo, a do toho vlastně veškerou přípravu na žně. Většinu prací si děláme sami, když to člověk stíhá, tak si to opravím tak nějak své pomocí. Kluky, mám vlastně, to jsem nezmínil, že jo, to gro děláme, že jo, s manželkou, mám tam dva brigádníky a tadyhle kluky, který už jsou dneska, že jo, větší než tadyhle ta fotka, že jo, syn už dneska je ve třetíku na zemědělce v Poděbradech, ale je pravda, že od malička ty kluky vedu, aby k tomu měli vztah.
tady na těchto těch starých zetorech, a nevím, o 10 letech už na těch polích si řádí sami, aby prostě to bavilo, aby v tom oboru zůstali. No. Taková ta představa, že do, já nevím, do toho, do těch, já nevím, 18 jim člověk dá volno, a pak, že to, pak se bude myslet, že to budou chtít dělat, prostě tak asi ne. Je to prostě, já jsem pracoval ve Švýcarsku, v Holandsku na zemědělských farmách, takhle to prostě funguje. I v tom Polsku ty děti prostě musí makat v tom hospodářství, musí k tomu zůstat, musí k tomu mít nějaký ten vztah k tomu gruntu, aby to převzali, aby jeli dál. No, to, ten traktor třeba vlevo, ten bez předku, to jsem koupil. Vlastně to byl vrák a vlastně kluci, ten jak tam sedí, ten větší, to je synovec, který mi dneska chodí taky pomáhat se včelama, má 11 včelstev, tak to si vlastně dávali kluci sami dohromady, já jsem jenom u toho vedl, takže si to i stříkali prostě a sami se ho dali dokupy. No tady je škoda taky, tady jsem měl taky video připravený pro vás, jak vlastně krmíme vlastně do těchto těch kýblů, a myslím, že to je 12-litrový kýbl, a krmí se to na slámu, zaleje se to cukerným roztokem, no, tady vlastně. Tady to je vidět. Takhle vozíme tu tisícilitrovou nádrž. Poměr je stejný, jako používáte vy, no a takhle se to rozlejvá, aby se to netahalo v rukách, rozlejvá se to hadicí a doplňuje se to do včelstev. Dřív jsem krmil, stačilo mi nějakých 12-15 kilo, to už je historie, dneska už dáváme nějakých 20 kilo, abych měl jistotu, že z jara prostě ten cukr tam budou mít a abych nemusel vytávat ze skladu tu krmící techniku, protože to strašně zdržuje. Teď radši mít trošku víc ve včelstech toho cukru, oni to stejně zpracují. A teďka poslední roky byly takový ty jara, že člověk sice navozil ty včely do sadu a myslel si, kolik si toho přinesou a oni de facto si nenanosili vůbec nic. A v tomhle období, když to fakt ploduje naplno, tak to mizí prostě tolik zásob každý den, že ten cukr tam musí být. No. Teď to je vidět doplňování zásob. Marketing a prodej, no, to je něco, co prostě asi u té včelí farmy prostě to nejde prodávat do toho výkupu, no, protože tam ty ceny jsou tak mrzký a řekneme si to na rovinu, budou vždycky mrzký, protože jsme na jednom trhu s tím světem a ty výkupci, ty prodejci, kteří to tady chrlejí do těch supermarketů, tak si jsou schopní sehnat ten med fakt za babku. Mnohdy to ani není med, je to prostě, jsou to různý falsifikáty. Zabýváme se i vlastně výrobkama, tady je pohled do medárny, když jsme to, nebo ono se to používá i tady, tyhle ty jednoduché plničky, je to strašně, určitě to všichni znáte, je to relativně laciná plnička, ale strašně sofistikovaná na to, co to umí. Protože já to mám třeba i linku, že tadyhle na plnění medu, to jsou stroje, které si to umějí vzít tu skleničku, umějí to naplnit, umějí to zavíčkovat a když se mezi to vloží etiketovací stroj, tak vlastně mám vyjede hotový výrobek, ale je to prostě strašně drahý, je to strašně drahý. Dotace na to žádný nejsou, že jo? Na tuhle linku třeba, kdybych na tom plnil hořčici, tak na to dotaci dostanu tím, že na tom, že jsem včelař, plním na tom med, tak nic. Tady je vidět nějaký ten sortiment, no, aby jsme se uživili tím, že máme prostě hlavně ty květové medy, jarní medy, tak ty pastované medy zpracováváme a přidáváme do toho různý ty suroviny, že vyrábíme třeba zázvor z kořici, medový čokolm, srakitník, višeň s aronií, lesní malinu, čili, vanilku v medu, oříšky v medu, ale tohle to už jsou právě výrobky, kde potřebujete mít vyloženě tu schválenou provozovnu a to už není sranda, no, tam už to už stojí velký peníze. No. Děláme i pro různé firmy, které si to prodávají pod vlastně svojí etiketou, že tam se ani člověk nikdo nedozví, že to děláme pro ně, tam je jenom to CZ-ko naší provozovny. Ocenění naše farma vlastně byla oceněna, protože já tím, že jsem sedlák, tak jsem pod asociací soukromých zemědělců a v roce 2017 vlastně nás asociace soukromých zemědělců vlastně ocenila prvním místem farma roku. Což je obrovský pro nás obrovský ocenění, protože to je mezi těma sedlákama, že jo, kde je prostě ten, kde jsou fakt hodně dobrý lidi, úspěšní. No.
Takže takhle k tomu, no. Asi nějaký dotazy, jestli máte k tomu, protože... Já si můžu, že bych to koordinoval, momentík, tady doplní jsem vy, nebo pan Jirko, Šturma. Jirko, jako... moment, jo, tady pan Urman, jo, nejdřív, jo. Ne, právě to je, proto jsem říkal, že jsme utli slunečnice. Takže klasika, jako to děláte vy, musí to jít z kola ven, no. Takže normálně klasicky prostě vytočíme včelstvo, dají se nám tyhle ty nástavky kýble a vlastně přiléčí se to. Ono na rovinu, tím, že člověk má schválenou provozovnu, tak my jsme pod fakt velkým dohledem veterinární správy a třeba u nás, jo, na farmě se dělá monitoring i prostě těžkých kovů, jo, pesticidů, jo, protože ona, jo, vy tomuhle všemu utíkáte tím, že prostě jste malovčelaři, ale on třeba v rámci republiky se tady dělá, že jo, i monitoring vlastně pesticidů v potravinách, těžkých kovů a tím, že veterinární správa, že jo, je tady hrstka takovýchhle prostě farem včelařů, který mají schválený provozovny, tak to dělají u nás. Takže vůbec si nemůžu lajsknout, aby se mi objevily nějaký léčiva prostě v medu, nebo aby tam něco bylo. No. Takže klasicky, jako to děláte vy, ukončíme sezónu, dají se tam prostě nástavky krmný a dá se vám léčivo. Jirka Marksu. Takže, budu upřímnej, léčivo tam dávám vždycky dlouhodobý nosič nějaký, jo. Protože kyselnou mravenčí třeba si vůbec nedovedu přeléčit ty včelstva. Třeba letos by to šlo, letos bylo v tom období poměrně chladno, tedy by ty včely šly ošetřit kyselnou mravenčí, ale ty poslední dva roky předtím, tak prostě byly takové teploty, že bych si tím včelám ublížil, takže dáváme dlouhodobý nosiče. Jo, takže gabony, vlastně z gabony, no. Chalte se, taková je cesta na rovinu, jako je to hezký, ale v tom množství, že jo, u nás třeba vedle organizace, že jo, místo dlouhodobých nosičů dali vlastně varomet, jo, což je taky se naštělo vás, co tam ještě mravenčí, že jo, a de facto tam skoro ty včely nemají, jo. Ono to léčení je, ono to není jenom o tom chovateli, ale ono je to o tom infekčním tlaku. Jo. Ono neznamená, že když člověk to přiléčí tou kyselinou mravenčí jednou, že prostě ty včely bude mít. Ono je to o tom monitoringu, ono je o té kontrole a ono ta reinvaze těch roztočů, když to v okolí vaše prostě to nemá dobře ošetřený, je tak obrovská, že prostě ona je jedna věc to takhle jakoby jednorázově přiléčit, myslet si, že to je v pořádku, ale ono to někdy v pořádku není. No. Vy to sundáte naraz dolů, ale když tam je to v okolí špinavý, ty včely začnou pozdě léčit, tak je to de facto, jako kdybyste neléčili. No. Čili v podstatě nejedná se o to léči, neléči, ale v podstatě jak sleduje během celého roku? Ono právě to léčení, že jo, ono... Tím, že ke mně jezdí fakt i včelaři ze zahraničí, ono každá ta léčebná metoda je o tom infekčním tlaku. Jo. Třeba když u mě byli Švýcaři, tak používají ty moly a stačí jim. Jo. A prostě vymluvím to taky. Ale je to o tom infekčním tlaku. Vemte si, kolik je tady prostě včelařů, jak ta krajina je zavčelená. Že jo. Jako těch včelstev je tady mraky. No. Takže já to řeknu upřímně, když jsme byli v Rakousku po farmách, že jo, tak ten hospodář říkal, ten farmář říkal, že tam, kde jsou větší včelaři, že s varroázou nemá problém, no. Ale tam, kde jsou menší včelaři, tak tam prostě problém má. Ono je to všechno, je to o tom času toho léčení. Proto já třeba říkám, strašně důležité je tohleto sdružování se. Aby ty lidi prostě někdo vedl, protože je mi jasný, já jsem byl taky malovčelář a vím prostě, když jsem třeba dělal zootechnika, tak prostě že se to někdy posouvalo. Posouvalo se prostě to ošetření těch včelstev. Člověk měl svý práce dost, ale ty včely prostě to je tak specifická záležitost, že tam prostě to léčení někde nejde o 3 týdny posunout. No. Prostě když ty roztoči tam jsou, tak se musí to ošetřit. No. A jakmile se poškodí zimní generace, tak s tím už potom není nikdo s tím není schopný nic udělat. No. Takže ta zimní generace, když se líhne, tak tam prostě ty roztoči musí být v minimálním množství, aby to fungovalo dál. No.
Dál? Jo, uhyny. Hledajte se, já jsem třeba tím, že jsem včelařím, že na tom Mělnicku, tak spadám pod královskou organizaci, kde vlastně předseda nebo jednatel je kamler, že jo, z výzkumáku. Ono možná, ono je taky dobře, když to uslyšíte z té druhé strany. A já musím říct upřímně, já jsem vždycky dodržoval, nikdy jsem nedělal žádný pokusy nebo to, vždycky jsem dodržoval nějakou tu metodiku. A de facto já jsem o úhynech nikdy nic nevěděl. Když jsem striktně dělal prostě to, co mi řekli, prostě, tak fakt jsem úhyny neměl. Letos prostě, letos už si tak jistý nejsem, všechno se to mění, zatím včely drží, ale musím to hodně, hodně zaťukat. Takže dřív jsem úhyny neměl na Vorázu, jo, testovali jsme třeba s výzkumákem litium, který se testovalo prostě jako léčivo, který se používá ve Švýcarsku, ale tam nějaké úhyny byly, ale to bylo v jiný metodice prostě toho léčení. Ale do budoucna určitě prostě říkám, ta doba toho jednoduchého léčení prostě a ta doba toho jednoduchého včelaření nám pomalu končí a začne doba, kdy prostě ta varoáza hodně, hodně pořeší i množství včelstev v té České republice a zůstanou tady jenom včelaři, který hold budou schopni si vzít ten práškový cukr nebo budou schopni monitorovat a kontrolovat si, kolik těch roztočů tam je. No. To je ta doba fakt toho jednoduchého léčení, ta skončila. No. Čili kolik? No, já jsem řekl letos, jako letos, jo, teďka jsem ošetřoval, po druhý jsem dělal fumigace, jo, tak z těch 1270 včelstev tam mám nějakých 15 střech, no. Něco je prostě klasika, prostě, že tam, že jo, byla špatná matička nebo to, nebo tam byla trubčice, vím, 100% tři včelstva byly prostě na varoázu, to vím. Ne, více léčit. Ono právě, on to všechno ukáže, ono to ukáže ta doba, jo, prostě. Buď tady zůstanou včelaři, kteří se tomu budou věnovat, ale v tuhle tu chvíli, kdy jsou mezi náma lidi, kteří se na to vyprdnou a v tom podletí tam nic nedají, tak prostě ono vám nic jiného nezbývá, jo. Buď se to tady nějakým způsobem trošku srovná a bude tady prostě potenciál těch včelařů, kteří budou něco umět, a plošně to podzimní ošetření udělají trošku všichni a jedno, jestli to udělají, prostě jakým přípravkem to udělají, to je úplně jedno. Ale aby prostě ta reinvaze tam nebyla. No ale pokud tady prostě ty reinvaze velký budou, jakože to, že jsou, tak prostě chcete mít včely, musí to tam mít. No. Tam prostě tam je to daný, ta včela to neumí prostě, že jo, geneticky to neumí to roztoče ze sebe sundat, jo, míchají se do toho viry. Kdyby to uměla, tak je to strašně jednoduchý. Zatím geneticky nějaká genetická odchylka, že by prostě ty včely z varoázu uměly pracovat, není nikde. A není geneticky jakoby podmíněná. Že jsou nějaké včelstva, které jsou vůči varoáze trošku tolerantní, ale není to vlastnost, která by byla přenositelná zatím na jiný chovy. Takže zatím není to otázka, jestli léčit. Kdyby jsme řekli, jestli léčit nebo neléčit, tak když řekneme neléčit, tak řekneme popravdě, tak tady včely žádný nebudou. Ale je otázka prostě, jakým způsobem dál udržet ty včely. V každém případě šlechtění určitě jo. Šlechtění je strašně důležitý, protože tam prostě tam takový ty špindíry matky, prostě, které nemají dobrý čistící put, tak tam samozřejmě ta varoáza dostává, má úplně jiný grády. Ale říkám sám se toho bojím, sám prostě koukám do světa, testuji i takový ty přírodní léčiva, který by mě nikdy nenapadlo, prostě, že budu zkoušet si to testovat sám. Říkám, kdo bude mít otevřený oči, kdo se bude učit, kdo bude prostě otevřený, tak možná včely bude mít, kdo trošku zaspí a bude si myslet, že nějaká organizace, nějaký důvěrník prostě mu pořeší jeho včely, tak prostě třeba ty včely mít nebude. No. Mění se to. No. Musíme počítat, ta reinvaze bude. Vždycky bude. No. Čili nejedná se ani, jestli tomu dobře rozumím z vašeho pohledu, jestli varoáza bude nebo nebude, ale že musíme počítat s tím, že bude a podle toho se přizpůsobit. Jasný, varoáza tady bude vždycky, je to jenom o těch chovatelích. A je to jedno, jestli si někdo jako vybere za nějaký druh léčby, jestli organické kyseliny nebo prostě, nebo hold pesticidy, že jo, amitráz. Tam je to o tom, že prostě, když si hold bude muset
když si člověk vybere tyhle ty organické kyseliny, tak se ho bude muset naučit prostě klíčkovat matky. Bude muset k tomu jakoby začlenit další věci, no, aby to fungovalo, no. Jako je asi trošku takový iluzorní si myslet prostě, že zachráníme svět, když třeba ten amitraz do těch včel nedáme, no. Protože musíme si uvědomit, v jaký žijeme době, no. Koupíme si jabko, koupíme si rajče, který dotáhlí ze Španělska prostě a je to postříkaný, neexistuje dneska něco, co se vyrobí bez toho, ale všechno je to o trhu. Jo? Ono to zemědělství taky neovlivňuje ani ten zemědělec. Ono v tuhle tu chvíli nikdo není ochotný zaplatit prostě za biopotraviny, za tyhle ty produkty víc. Je tady úzká skupina lidí, který prostě na to mají a který prostě do toho ty peníze dají, ale na rovinu já říkám, až naše generace Husákových dětí půjde do důchodu, a ten stát nebude mít absolutně na to, aby je zajistil důchodově, tak ten tlak na ty laciné potraviny bude tak obrovský, že vůbec se nebude koukat na to, jestli je v tom. Zdraví, nezdraví. Protože tam jinak, jak lidi nedostanou laciné potraviny, tak je umlátí čepicema tam nahoře. No. To je ono to úplně, není to tak jednoduchý. No. I v tom včelařství, i v tom zemědělství to není tak jednoduchý. No. Prosím vás, dál někdo další? No. Jsem si měl napsat někde. Postupně, jo. Postupně, takže první, no, takže první bylo kočování. Takže kočování, proč ty včely zeslávnou, ono? To je v období, kdy si musíme uvědomit, že kočujete se včelama, které jsou na hranici své životnosti. Jo, to vlastně ten duben. To jsou včely, a přirovnal bych to k tomu, jak kdybych si bral domov důchodců a vezl je někam. Jo. To jsou včely, které jsou už strašně citlivé na takovýhle prostě nějaký stresy. Převážíte je prostě de facto někdy, kolikrát se mi stalo, že bylo na hranici prostě třeba 0 stupňů a tohleto. A další věc, která je prostě nespochybnitelná a je důležitá zmínit, je prostě množství pesticidů v těch sadech. Jo. A to jsou takový činitele, který prostě ovlivňují to, že je někdy prostě ty včely z těch sadů vyvážíte a nejsou v takové kondici, jaký by měly mít. No. Není to prostě to brzký kočování, prostě není dobrý pro ty včely. No. To je lepší, když ty včely sedí na místě, ty snužky v tomhletom období je mraky všude, že jo? Tam není, že by byly nějaký lokace prostě v rámci té republiky, že by měly třeba málo pilu nebo nektaru, když je pěkný počasí, tak prostě v tom dubnu ten zdroj snužky je všude a funguje to. Takže je to prostě tím termínem brzkým, starý včely, na konci životnosti, chladný počasí a pesticidy v těch sadech. Další. Výkluzy nepoužíváme, já je používám právě v podletí, používám. Ale při tom prvním medobraní je nepoužívám, protože já nemám čas někam jít dvakrát. No. To stojí moc peněz, takže tím vyfukovačem to uděláte naraz. No. Ono si musíte uvědomit, že když člověk platí lidi, tak dneska všichni to znáte, že jo, s odvodama, se sociálkou, zdravotkou, to jsou neskutečný palby, aby vám tam vůbec někdo pracoval. Takže člověk se nemůže zdražovat, aby se vůbec do toho provozu vešel. Jo. Ono třeba tady nezaznělo, jo, tady v republice je nějakých 128 nějakých farmářů nad 150 čelstev. Asi je tady hrska, vlastně, co ty kluky znám, tak jsou to takový, vlastně, žijou těma včelama. Určitě to, co někdo říká, že včelaření je o penězích, tak to vůbec není žádná pravda. To je o dřině, jo. To je prostě to neskutečná dřina v tom letě. To, že třeba já jsem nikdy nechtěl mít takovýhle počet včelstev, ani to neberu za žádnou metu, ale hold, prostě díky kolektivizaci a díky bolševikovi, prostě tady nám byl vrácený statek, který byl úplně cukrůn, tak jsem si dokázal spočítat, že jestli ho chci do nějakým časovým horizontu dát dohromady, tak hold si musím trošku máknout jako mladý člověk a potom třeba ubrat se včelama, ale že uberu, to uberu určitě, no, takhle to taky nejde dělat, no.
Protože to člověk jede 7 dní v týdnu, jede furt v kuse, no. Tam prostě není vůbec žádná přestávka, to úplně, když se mi do toho motá ta zemědělská výroba, no. Třetí? Bezplodost. No, tam jako určitě u těch, já právě, aby to klíckování ani nejde udělat prostě, to si řekneme upřímně, nejde to udělat. Dělám to jako prostě, jsme to dělali vždycky, jo, za to, ještě když jsem byl pod tím Českým svazem včelařů, udělám ty dvě fumigace, aby se oprášily prostě ty včely, nějaký plot tam zůstane a jako nejdůležitější takový to ošetření, beru to prosincový těsně před těma Vánocema, kdy de facto ten plot by tam neměl být skoro žádný a dělají se ty aerosoly pořádně. No. Ale to, že tam, že prostě se někdy fumiguje, nebo že se fumiguje, letě se fumiguje celá republika, v tom říjnu prostě ten plot tam je. Jako. Čili vlastně to protáhnete, co možná nejdýl kvůli teplotám, a aby ten plot tam nebyl, jo? Takhle. No to, ten prosinec beru jako nejdůležitější. Čili tam, prosinec. Letě se jeden roztoč, prostě, s kterým vyjíždíte z té zimy, zdravá samička je 400 roztočů v té sezóně. No. Takže když člověk, když to řeknu hodně slušně, podělá prostě to poslední léčení, kdy tam není plot, jo, kdy to funguje všechno, tak potom v té sezóně se to prostě strašně blbě dohání zpátky. No to už jenom honí to kočku za vocas, jak se říká. No. Jakmile ty roztoči jsou tam z jara, tak je to strašný problém to tam dát. To jakoby v té sezóně to jakoby poníží to množství těch roztočů. No. Máte tam med, máte tam plot, de facto strašně, strašně těžce řešitelný problém. Čtvrtý? No právě výměna matek je něco, co prostě, zaprvé já to tady nemůžu ani jakoby jako nějak říct přesně, jak to dělám, protože to jsou věci, to už jsou taje toho hospodáře, protože to se člověk učí 20 let a de facto to je něco, co je to, jak se říká, know-how, prostě co člověk se naučil a dneska prostě je rád, že to umí. V každém případě vám můžu říct, že prostě děláme to, že ho výměnou přes celý nástavky, jo, přes polonástavky, protože těma, jakmile to jsem zmiňoval, ta matka se dá do klícky, tak tam ta nejistota toho přijmutí, nebo nejistota přijmutí té matky je poměrně velká. A de facto já, abych řekl pravdu, já tím, že tam člověk má lidi a mám prostě fakt tolik práce, tak já to musím mít jako batě, já musím prostě klukům říct prostě, tohle to budete dělat. Nemůžeme něco prostě nějakým způsobem se v něčem moc hrabat. Tady mám metodiku udělanou, že prostě třeba na těch 500, 600 prostě člověce, co potřebujeme vyměnit matky, tak prostě to jsem schopný za týden si to připravit a za těch 10 dní jsme schopni to do těch včelstev dostat zpátky. No. Ale je pravda, že když měníme matky, tak striktně tu matku vyhledáváme. Jo? Protože ono jako vychovat novou matičku stojí velký peníze, pak jí najít pak de facto to nějak spojit na tvrdo přes noviny, tak není jistota, že oni si vyberou právě tu novou matičku a můžou si vybrat tu starou a celá ta investice přišla hníveč. Takže striktně prostě stará matička jde z kola ven a holce zamačkává. No. Já se jenom ještě v této souvislosti zeptám, to se tady nepadlo mřížkou, bez mřížky? Jo, sorry, to jsem to. Striktně používáme mřížku, protože ono, jak bych to řekl, čím se snižují snužkový zdroje, čím to počasí je takový nevyspětatelný i díky vodě, tak bez mřížky si vůbec nedovedu představit včelaři, protože ono asi začíná být takový důležitý udělat jakoby mrak včel z jara, a pak už tam nepotřebujete mít nějaký přesílený včelstvo, akorát vám snižují prostě konečný výsledek v tom medobraní. No. Takže z jara prostě vyhnat ty včely do maxima a držet ty matičky, aby moc nekladly, no. Protože pak už de facto ta sezona to končí strašně brzo. To je třeba když si to vemete, že po agátech, jako už nepotřebujete vůbec, aby ty matky skoro plodovaly, jo, nějak ve velkým. Ty včely, že jo, než se z toho lítavka, tak už de facto skoro je po sezóně, takže z jara udělat mrak včel, to jo, dát jí prostor a potom jí stáhnout mřížkou, aby neměla tolik místa a zbytečně, když prostě přijde bez snužkový období, aby prostě neměla kam vlíst a nezakladla něco, co zbytečně nepotřebujete. Stojí vás to peníze, stojí vás to med, no.
No, no, taky no, taky někdy. Ale velký teda, jo? No, ten velký, no. Ono de facto v tom provozu, že jo, při té výměně matek je stáhnu na jeden a ono tím, že ten malý nástavek funguje jako medná komora, tak ono to je výhoda, že ona ta příroda to udělá za vás, no. Ona nemá kam klást, ta matka, no. Tady ono se to stáhne automaticky, no. A když jsem měl právě na těch dvou velkých nástavkách dřív, tak tam je zbytečně moc včel, který prostě nepotřebujete. Který už nemají prostě ty zdroje, no. Takže já říkám někdy prostě menší kráva a velký vemeno, jestli velká kráva prostě a menší vemeno. Dál, prosím vás. Tam, no. Dobrý den. Můžu? Jako to včelařství, to bylo vždycky u nás, jako v tom mým rodu, ono pozor, ono tadyhle na statku bylo taky nějakých 50 včelstev, který tam bolševici zestátnili, takže tam včely byly taky, ale u nás vždycky to mělo tradici, děda včelařil, praděda včelařil, taťka včelařil, ale de facto jsme byli prostě, při práci jsme měli těch pět včelstev, kterýma prostě jsme si hráli, a ten důvod, proč jsem začal takhle ve větším bylo, že na tom hospodářství, když jsem se tam přiženil, tak se tam dělala hodně zelenina, s kterou prostě, kdo dělá zeleninu, nebo kdo trošku se v tom vyzná, tak ví, co to je za neskutečnou dřinu. Takže tam to chodilo tak, že prostě je, se připravila zelenina, druhý den s tím vlastně babička vždycky šla na trh, prodávala to na odolený vodě, no a to bylo něco, co tím, že já předtím jsem dělal jako zootechnika u poměrně velkého podniku, tak jsem věděl, že to je, že tím rodinu člověk neuživí. No. Ještě to byla doba, kdy prostě jsem stoupili ty supermarkety a ty lidi, když jste měli ty rajčata, okurky, papriky, všechno domácí pěkný, tak šli, takhle vám to pomačkali a řekli, no ale v supermarketu to mají lacinější, jo. Pak se to sypalo prasatům. Takže jsem věděl, že to tu budoucnost to nemá. Že? Dneska už je to trošku jinak, dneska už prostě ty lidi k těmhle s těm domácím tým domácí zelení nebo prostě přímo od toho hospodáře se chovají trošku jinak. No, takže tím, že jsem viděl, že nás to neuživí, tak jsem si postupně začal tam chovat ty včeličky. Jeden z důvodů byl taky ten, že ono, když se někam přiženíte, to přijde úplně o všechny kamarády, o všechny kolegy, kterým můžete zavolat a nenou jste tam sám, že jo, sám s manželkou. No a je pravda, že to pět čelstev, co jsem měl, tak vždycky jsem sám šel zašít, jo, nikdo tomu nerozuměl. Tak jsem si tam s tím hrál, no a postupně jsme to začali jakoby rozšiřovat. Je pravda, že ty začátky děda tomu vůbec nevěřil, jo. Třeba když jsem si kupoval první ten zvratný medomet od vodičky, jo, ten, který stál 60 000, tak jsme šli s manželkou do banky, jo, tak nás ho tam tať vyrazili, že nejsme pro ně zajímaví. No až vlastně na potřetí nám to dali, no, na nějakých, já nevím, 6 let, prostě co nejdelší splat, když jsme se přeplatili o polovinu víc skoro, ale tím chci říct, že prostě ty začátky fakt nebyly jednoduchý, no. A skočili do toho dotace a ten starý medomec hnedka stál potom 80. Přesně tak. Proto já, že jo, i třeba teďka k tomu tím nasavrkám, jo, třeba Český svaz včelařů by byl nejradši, aby ty větší včelaři vypadli z toho dotování, z toho té technické pomoci a aby skončili někde mezi zemědělcema. Jo, já tohle toho se strašně bojím. Já říkám, tady určitý peníze jsou, jenom to stačí prostě nějakým způsobem rozumně nastavit. Ty větší včelaři stejně jsou to vlastně prostě lidi, kteří nemají moc peněz, nemůžou moc investovat. Tady tam stačí málo a bojím se právě z toho strašně moc, kdyby se tady otevřely nějaké dotační tituly a začaly se do toho cpát velké peníze, protože to, co se stalo v Maďarsku, že se najednou převčelila krajina, protože do toho vstoupili lidi, kteří, jak se říká, mají pod polštářem a viděli prostě, že se můžou koupit lacino úly, tohle, tak s tím moc nesouhlasím. Proto já spíš zastávám takový ten systém toho pomalinkého jakoby navyšování těch včelstev za prvý. To je tak specifický podnikání, vy se potřebujete žít s tím okolím, s těma lidma prostě.
těma snužkovýma zdrojema a postupně se to učit. Ono to není o tom prostě mít pod polštářem peníze, koupit si 500 včelstev a myslet si, že to půjde, to nepůjde takhle vůbec. Musí člověk vidět, kam ty včely dát a kde je jaká uživnost. No. Já jenom vysvětlím, v Maďarsku to bylo totiž tak, že tam dali dotace v podstatě těm velkým farmám a lidi, kteří vůbec o včelaření nevěděli nic, v podstatě do toho nainvestovali. Jo? A teď tam mají problémy právě těma úhynama a tímhletím, protože zase ty, co jak si do toho nainvestovali, nevědí, co s těma včelama dělat, aby to udrželi. Jo? Tak jenom na vysvětlení, že je to obrácený gard než u nás. Tam je hodně v podstatě farmářů a méně těch drobných chovatelů včel. U nás je to obráceně. Ale ve finále je to pro všechny špatně, no. Že jo, potom. Ve finále, že jo, tak teď my už nemáme, no moc, my už teďka nemáme jako s čím moci zahrávat, že jo, te včelstev je tady takový mrak v té republice, že a je důležitý, že já to nemůžu velký včelaři, jo. No, ale ještě myslím, že je důležitý taky to, že v podstatě sice tady bylo třeba 800 tisíc včelstev v republice, ale byly jiný snužkový jaksi zdroje, jo. To si nikdo dneska neuvědomuje, čili řada těch, a hlavně ten hegemonní spolek, by rád, aby měl hodně členů, protože z toho je hodně příspěvků, že jo. Ani ne, tak nejde o včely, že jo. Dál, prosím vás, ještě. Ono upřímně, jako statistika, tohle to, ono to je strašně těžké. Já umím dělat s rozpěrákem, že umím dělat prostě fakt tou zednickou lidí a s těma věcma, ale jo, počítač, papíry, tohle to, já třeba do 500 včelstev jsem nevedl žádnou evidenci, všechno jsem si to nosil tadyhle v hlavě. Nějakým způsobem to fakt jsem schopný udržet. Až po těch 500 včelstev se mi stalo, že jsem přijel na jedno stanoviště a ono nebylo vytočené. Tak jsem si řekl, že to musím změnit. Ale dneska mám de facto sešítek takový, kde si to píšu, kde tu evidenci mám, ale že bych právě měl čas na nějakou statistiku, na nějaký takový lety, bohužel vůbec. No. To bylo spíš, pardon, jestli jsem to pochopil správně, míněno tak, jestli to, co má větší spady, třeba vylučujete z dalšího šlechtění nebo dalšího chovu, anebo naopak, jestli tam, kde jsou menší, tak to využíváte. Ono to je právě, to je od stanovy, každý rok to je úplně někde jinde, vůbec to nemá spojitost s tím, že já vlastně použiju, že takhle larvím hodně, tak tu genetiku mám na těch stanovištích hodně podobnou. Že jo? Takže to jakoby, určitě to nedávám to za vinu genetice. Je to prostě ten stav, prostě, s kterým člověk vyjíždí jako na jaře, je asi u všech stejných. Člověk to přeléčí všude stejně, ale prostě ten tlak toho v okolí je prostě je rozdílný. No. Tam, kde prostě vím, že jsou problémové organizace, vím, že to nefunguje, a to už člověk ví za ty roky, prostě tam si sakra dávám pozor. No. Já vím, v Praze třeba prostě tam dlouhodobě, vím, že co mám stanoviště v Praze, že jsou problémy s varoázou, tak si to sakra tam hlídám prostě. Jo. Ale hold hlídat se to dneska fakt musí všude, no. Protože ono to člověka někdy překvapí. Já třeba jsem nakočoval na Slunečnici, tehdy jsme opilovali jetali inkarnáty u Neratovic, jo, a že jo, byl tam inkarná kousek od toho byla Slunečnice, to je nějakých 5 let zpátky. Já třeba, když kočuju, tak se snažím vždycky co nejdál od intraviláru obcí, jo, co nejdál od včelařů, jo, protože jako vyloučit takový ty konfliktní střety prostě zbytečný, že jo, takže je to i z důvodu toho, aby prostě člověk měl takový ten klid na to včelaření, ale tohle to bylo fakt kousek od města, protože ten inkarnát je prvý, on potřebuje strašných včelstev na opilení. Já s tím sedlákem spolupracuju, tak chtěl, abych tam ty včely dal. No a to vím, že jsem tam měl s čistýma včelama a pak v Lévě jsem viděl, že když jsem dělal že jo, ten směv tím práškovým cukrem, tak tam to šlo strašně nahoru. Tak jsem radši prostě tam ani nebyl na té Slunečnici, zbalili jsme se a odjeli jsme domů. No. Takže... Není za co. Další, prosím vás, dotaz. Není skutečně dotaz? Tak jo. Takže já bych poděkoval jménem vám všech tadyhle příteli Cihlářovi za to, že si hlavně našel čas na nás a že doufám, že do budoucna, někdy v budoucnu se zase budeme moct na koleč podívat.
Díky. Taky děkuju.